Víte, co jsou to haptické mapy? A k čemu je tahle krabička? Že ne? Ale všechno po pořadě. Já se jmenuji Sára a jsem vaše dnešní průvodkyně. Díky dlouholeté spolupráci střediska ELSA na pražské ČVUT a střediska Teiresias na Masarykově univerzitě a Seznamu jsme v roce 2014 spustili unikátní projekt Haptické mapy. Toto jsou duchovní zakladatelé celého projektu, Radek Seifert a Petr Červenka. Původně se mapy pro nevidomé vyráběly ručně a každá vytvořená mapa tak byla originálním uměleckým dílem, který však vyžadoval veliké množství času a energie. To se však s našimi haptickými mapami mění. Jak to? Podařilo se nám totiž vymyslet algoritmus, který během okamžiku přepíše a zjednoduší klasickou mapu do formátu, který je pro nevidomého uživatele snadné číst pouhým hmatem. Ostatně zkuste si to sami. Na mapy.cz si zvolíte typ podkladů na haptické. Najdete si konkrétní místo, které si chcete vytisknout, například Národní Praha. Mapu si vytisknete na běžné tiskárně ve formátu A4. Nikoli však na běžný papír, ale na speciální mikrokapslový papír. V této podobě však ještě nelze mapu číst hmatem. Je to jen černobílá mapa na tlustém papíře. A tady přichází do hry ta věc, kterou mám vedle sebe. Jedná se o pícku, která pomocí infračervených vln zahřeje papír natolik, že všechna černá místa na papíře vystoupí. Mapa se poté dá číst hmatem. Vedle označení ulic v brailovém písmu jsou na mapách i zelené nápisy ulic, které nereagují na teplo a tak zůstávají snadno čitelné i pro vidící uživatele. Díky 3 různým měřítkům jednoduše zjistíme, jakou část území již v haptické podobě vlastníme. A pak si snadno můžeme danou mapu rozšířit, třeba o 2 listy na západ. Navíc vy pícku vlastnit nemusíte. Můžete si zajít třeba do střediska ELSA, nebo do střediska Teiresias, anebo do jiných institucí po celé České republice, kde vám s kiskem rádi pomohou. Geniálně jednoduché, zvládne to každý. Ostatně mapy by měly být přirozenou součástí života každého člověka, bez ohledu na to, zda vidí či nikoli.